V Česku končí éra telefonních budek. Tu poslední demontovali v Hlubini na Příbramsku. V domě mobilních telefonů počet hovorů z veřejných automatů prudce klesl a postupem času zcela pozbyli významu. Poslední telefonní budka v Česku už od začátku roku ale nefungovala. Dnes ji proto technici demontovali. Společně s ní je u konce i více než stoletá historie. Potom v roce 2000 s nástupem zejména 2G, potom 3G generace mobilní sítě docházelo k poklesu hovorů a my jsme začali vypínat budky. Ještě loni bylo v Česku přes 1100 telefonních automatů. V průměru ale z každého někdo zavolal pouze jednou. V době své největší slávy na přelomu století jich po republice bylo přes 30 tisíc a každý spojil 1000 hovorů za rok. Dnes je každému samozřejmé, že může mluvit z městských ulic. Prvně se v ulicích začaly objevovat od roku 1911. Časem se přesunuli také do vestibulů metra. Byli i terčem vandalů. Vykrádali ty kasičky, proto byly telefonní automaty na žetony a později samozřejmě na telefonní karty. Odstranění budek ale není jediná možnost, jak se s koncem jedné éry vyrovnat. Jinde našly telefonní budky nové využití, třeba jako malé veřejné knihovny. Lidé si tu mohou knihy vypůjčit i přinést své vlastní. V Nižboru na Berounsku knihobudka funguje už 7 let. Když mě zemřel manžel, tak jsem tam nesla jeho všechny knížky. To během týdne všecko si to lidi vypůjčili. Původní telefonní automaty zůstanou k vidění pouze v muzeích. Redakce a Veronika Hešíková, Česká televize.